Vítejte na Jurském kanále, kde si povídáme o tom, jak vypadala Země před miliony lety. Tohle je 17. díl Atlasu, druhou série, kde si vždy představíme jedno vybřelé zvíře. Dnes se podíváme na období s vrchní Jury před zhruba 150 miliony lety, žil tam obří sauropod Brachiosaurus. Řadíme ho do čeledi Brachiosauridae, která sdružovala jedny z největších dinosaurů všech dob. Pro všechny je platné, že jejich přední končetiny jsou delší než zadní, což vede k jakési vertikálnější stavbě těla, než je běžné u jiných sauropodů, jako jsou třeba titanosauridi. Sám Brachiosaurus dosahoval délky zhruba 26 metrů a hmotnosti kolem 50 tun. Ta se vypočítává podle různých modelů, kdy starší počítali s robustnější stavbou těla a ve starší literatuře tak najdete nadsazené hmotnosti. Momentální interval je tak zhruba 45 tun pro menší jedince a až 60 tun pro největší. Brachiosaurus je stavbou těla podstatně vyšší než sauropodi z jiných čeledí, jeho výška je kolem 13 metrů, takže pokud bydlíte v paneláku v pátém patře, tak by se vám koukal do oken. Tedy v případě napřímení krku v trochu horizontálnější poloze by ale i tak na výšku měřil až 10 metrů. Momentálně rozlišujeme dva druhy, Brachiosaurus altithorax a Brachiosaurus nojgaredi, který ale není vždy značen jako rod Brachiosaurus. Vzhledem k tomu, že tento rod byl popsán už v roce 1903, tak za tu dobu mu byla mylně připsána řada nálezů, která jsou dnes označena jinými jmény. Například Brachiosaurus branchi, který je dnes známý pod taxonem Giraffititan branchi, nebo Ultrasaurus tabriensis, který byl později rozpoznán jako chybně určený jedinec, kdy se fosílie skládala z kostí jednoho Brachiosaura altithorax spojené s kostmi Supersaurus vivinae. Problém s těmito fosíliemi je ten, že se často nachází velmi nekompletní, kdy dodnes máme jen fragmenty celého těla zvířete. Většina nálezů pochází z USA a jeden z Portugalska. Na začátku 20. století byl považován za jedno z největších zvířat všech dob, nicméně od té doby se našly daleko větší. Dobře zachovanou máme ale jeho hlavu. Ta ukazuje typické tupé sauropodní zuby sloužící k otrhávání větviček ze stromových kapradin a cykasů, kterých za den dokázal spořádat nižší stovky kilogramů. Z velmi starých představ sauropodů jako vodních zvířat bylo upuštěno už na začátku 20. století při detailnějších rozborech koster a porovnání anatomie s žijícími zvířaty. U Brachiosaura předpokládáme, že žil ve stádech o různém věkovém složení jedinců jako většina ostatních velkých sauropodů. U Brachiosaura se spíše počítá s teplokrevností, dožíval se věku vyšších desítek let, podle některých odhadů až 100 let, kdy mláďatům trvalo dospívání zhruba 10 let. Takový byl Brachiosaurus, budu rád za like a odběr, zatím se můžete podívat na video o jiném jurském sauropodovi Diplodocovi.